vezmeme si tlačítka. A co byste tomu řekli, kdybychom se na tom podíleli úplně všichni, co jsme tady na Plzeňském náměstí? Budeme společně odpočítávat, aby to bylo napínavější, tak od 10, ano? Tak pozor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Svítí, rozsvěcuje se. A je nádherný. Zatleskáme našemu krásnému plzeňskému stromečku. Přátelé, několik tisíc světýlek svítí na našem nádherném plzeňském stromě. Líbí se vám? Tak to jsme moc rádi. Přátelé, my vám z tohoto místa přejeme krásný advent, hezké Vánoce, nikam neodcházejte, kochejte se tímto nádherným stromem, přejeme vám krásné svátky a hodně zdraví v novém roce. No, já jsem se tak rozlížela, že mám pocit, že to náměstí je úplně plné, že i tam vzadu je spoustu lidí, všude, kam se podíváme. Vypadá to úžasně takhle zeleným zjeviště, vidíte. Tak když nám tady zpívali komáři, protože máme ještě chviličku času, povězte nám, co vás teď ještě čeká jako sbor, co konkrétně budete zpívat, kde budete zpívat, kdyby zkrátka někdo za vámi chtěl přijít, tak kam? Tak my chystáme několik ještě vánočních vystoupení. První teďko pomáháme zpívat mši prostonožku v Praze v chrámu svaté vlastními osobními auty. No a já mám o ty moje sboristy tak trošičku strach a ráda bych je měla všechny pohromadě. Takže toužím po takovémto minibusu 20 míst, nějaký zavazadlový prostor. No tak nemáte zrovna skromné přání, nevím, zase vám vyplní. Třeba se tady někdo najde, kdo milým komárům pomůže, zasloužili by si to. Já vám děkuji moc, přeji, co vám vaše přání splní. To byla paní Hana Vezdíková, děkujeme.